Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak děkujeme, že koukáte na naše videa a jestli jste si všimli, tak dnes jsme zde 3. Čtenářky magazínu Žena v autě totiž nejvíc pálí, co dělat v případě nehody. A proto jsme si pro vás připravili instruktážní video, jak na to. Dopravní nehoda může potkat každého z nás a dnes vám ukážeme, jak máte postupovat. Já se hrozně pomlouvám, to byla moje chyba. Nedáváte pozor. Stop, takhle ne. Zastavíme a zajistíme vozidla, vypneme motor. Pustíme výstražná světla, vystoupíme a navlékneme si reflexní vestu, kterou doporučujeme mít v dosahu řidiče. Umístíme výstražný trojúhelník ve vzdálenosti 50 metrů v obci, 100 metrů na dálnici, případně dle situace. Zjistíme, zdali nejsou na místě zranění a rozsah poškození. Jo, ale já bych to asi možná mohla nafotit na telefon. Jedná-li se o lehkou nehodu, viz tento případ, zajistíme důkazy, vyfotíme či vyznačíme stopy nehody nebo obrysy vozidel, prokážeme si vzájemně svou totožnost a vyplníme záznam o dopravní nehodě. Mezitím, co vyplňujeme formulář, si povíme, v jakých případech volat policii. Při zranění nebo usmrcení osoby, při škodě převyšující 100 000 korun, případně pokud nedokážete určit výši škody, při škodě na majetku třetí osoby, například stojící vozidlo, plot a podobně, při poškození pozemní komunikace, její součásti nebo příslušenství, pokud nejste schopni sami obnovit plynulost provozu, nedohodnete-li se na míře zavinění, vždy volat policii i v případě, že jeden od místa nehody ujede, při podezření na vliv alkoholu nebo omamné látky, při poškození obecně prospěšného zařízení nebo životního prostředí. Pokud se vám stane nehoda v zahraničí, kontakt na asistenční službu pojišťovny s česky hovořícími operátory najdete vždy zapsaný v zelené kartě. Nikdy se nenechte zlanařit asistenčními službami tzv. Žlutých andělů, kteří jsou u nehody dřív než policie a snaží se vás dostat pod svá křídla. Vy máte svoji pojišťovnu a hrozí, že služby těchto rádoby pomocníků vám pojišťovna neproplatí. Jedná se o pouhý biznis, ne o pomoc. Po vyplnění záznamu o dopravní nehodě neprodleně obě strany kontaktují pojišťovnu viníka nehody, kde sdělí informace o nehodě. Pokud jste účastníky nehody se zraněním nebo pouze svědky, zastavte vozidlo na bezpečném místě, v dostatečné vzdálenosti od havarovaného vozidla, zapněte výstražná světla, dbejte na své bezpečí, nandejte si reflexní vestu. Vyndejte trojúhelník, lékárničku, případně hasící přístroj. Zkontrolujeme, zdali nám nebo osobám ve vozidle nehrozí nebezpečí. Vypneme motor, světla a zajistíme vozidlo ruční brzdou. Pokusíme se co nejlépe zjistit rozsah zranění. Umístíme výstražný trojúhelník. Poskytneme, jak nejlépe umíme, první pomoc. Všechna krvavá zranění ošetřujeme v rukavicích. Já vám dám obvaz a všechno bude v pořádku, kamarádka zavolá. Telefonem zavoláme pomoc. Sdělíme, co se stalo, kde se to stalo, jméno a jestli jsou ve vozidle nebo mimo něj zraněné osoby. Pokud si nejsme jisti, kde se nehoda nachází, najdeme si záchytný bod, například označník po uliční lampy. Do příjezdu záchranné služby provádíme co nejlépe zachraňovací úkony a se zraněným komunikujeme. Každý je povinen poskytnout první pomoc, pokud tím není sám ohrožen na životě. Neposkytnutí první pomoci či ujetí od nehody bez poskytnutí první pomoci je trestný čin. Pokud vám zraněný při poskytování první pomoci zemře, nehrozí za to žádný postih. Lékárničku byste měli mít vždy na přístupném místě. Doufáme, že naše video pro vás bylo přínosem. A pokud máte ještě nějaké další náměty nebo otázky, neváhejte se nám ozvat. Těšíme se na vás.
Prdele, co děláš? Jsi normální. Jak přednost, jako přednost? Nepodléhejte nikdy tlaku protistrany. V tomto případě vždy volejte policii.